Dobrý den, jmenuji se Lenka Jendíková a jsem terapeut čínské medicíny. Před 25 lety jsem se zamilovala do jógy a přes jógu jsem se dostala k různým dalším alternativám a nejen v léčení. K čínské medicíně jsem se dostala hlavně přes své zdravotní problémy, se kterými mi západní medicína nebyla schopná pomoci. Můj terapeut čínské medicíny mi díky akupunktuře a bylinným směsím pomohl k plnohodnotnějšímu životu.